strana 3 prázdný čtverec cvičení 2 přečteme si zadání nakresli a napiš čísla 1 2 3 vidím tři prázdná kolečka aha a já mám něco nakreslit mám nakreslit stejný počet tři kusy tak mám tady předkreslené Tři mrkve, tak se o ně pokusím. Jedna mrkev a listy. Druhá mrkev její kořen a zase ty listy. A třetí mrkev a listy. Takže tři mrkve jsem nakreslil, tři kolečka, a zde bude číslo, které to vyjadřuje. Takže číslo tři. Tak jedno kolečko, nakresli něco. No, mně se ty mrkve docela dařily, takže kořen. Tak. A teď ty listy. Celá dobrá mrkev. Jedna mrkev, jedna kolečko. Číslo jedna. No a teď vy. Dvě kolečka. Dva z kusy zeleniny. Pokračujte třeba v mrkvích. Nebo nějakou jinou zeleninu. Nevím, co chcete. No a tady, jaké tam bude číslo? Mhm. Jedna, dvě, ano, číslo dvě. Takže fajn, puste se do práce.